Život paní Cízlarové. Eva Cízlarová chodila na základní školu Botičská v Praze 2. Poté chodila na gymnázium. Po ukončení studia na gymnáziu vystudovala Vysokou školu ekonomickou. Nyní Eva Cízlarová působí a učí v Jedličkově ústavu. V Jedličkově ústavu nyní vyučuje angličtinu na prvním stupni. Během noci z 20. na 21. srpna do České republiky vtrhla vojska Varšavské smlouvy. Otec paní Evy, Myrtil, pracoval ve filmovém archivu, který byl často kontrolován komunisty. Jednoho času byl i pronásledován STB.